Tak, miláčkové, jdu se uchvatně znemožnit, strapnit. Ano, prosím. Tohle ze mě stvořily moje dcery. Takovou mumíku. Nebo nevím, jak to mám nazvat. Vypadáme jako absolutní troto, ale dobrý, nevadí, v pohodě. Takže, sestra, do obchodu. Jdeme, doufám, že potkám co nejméně lidí. Aby jich co nejméně mělo pohřeb. Voda. Zatím nikoho nic nevidím. A tam někdo něco asi seká, nebo co? Tady vidí před sebou lidi. Výborně. Už teď to vypadá nadějně. Opravdu hodně nadějně. Jezdí auto, výborně. Řidič to přežil. Nepraskla mu pneumatika, je to dobrý. Tak jo. Jsou obchodu. První zvědavec. Zdravím. To je Halloween dopředu. To ze mě udělali děti. Tak, výborně. Vstupu do obchodu. Bude to žužo. Co jsem to chtěla, ale potřebuji. Květák. Květák. Ten se ženu někde tady asi. Tady se minule byl. Kde to měli ten květák? Kořeci čtvrtky, hele květák. První máme. Květák. Chtěla by to poštřet. Pecka. Moňo, buď odvážná. Buď odvážná. Čím více strapně než na TikToku. Jdu si prokoš. Výborně. Mám koš. Takže květák mám. Tatarku doma máme. Chtěla by to brambory, no. Oni bez tak nebudou mít balené. Nevadí. Bambouj. Jen. Taky to přežila paní? Výborně. Kdo miluje květák, může dát like. Nebo nevím, co se tady dává, moc netočím. Radši. Tyhle brambory se mě ale absolutně nelíbí, protože jsou strašně malé. Pojďte se. A z toho si prosím máte vybrat jako něco. Ale tak na druhou stránku zase se říká furt něco lepší než nic, že jo? Uvidíme. Mám tady někde něco, do čeho se to dá strkat. Už se to nestrká. To nevím, co bylo, to byla nějaká malá stovka. Tady si menší mačku. Co? Já si vlastně trošku. Nechceme malý brambory, protože jdu se s těma potom poplat, že jo? Nejlíp, když máte prostě veliký brambory. Výborně. To by šlo, to by taky šlo. Tohle by šlo. To je hnusná, fuj. Ta by šla, ne? Takový by šli. Tak jo, čistíme si ruky. Moc to nemám rada. Šáta brambory, když jsou špinavý. A to jsou slesnice, ale dobrý. Co chceme? Potřebujeme cukr, moučku. Vůbec to tady nikde nevidím. Pecka. Potom nakupujte u Čamanu, jo? Welcome Čamans. Kafe nechci.
Ještě mlíko bych mohla vzít. Tady si potřebujete dát kafe nebo něco takového. Výborně. A mak. Tady nikdo člověk ani nevidí. Nevadí. Ještě žijete, jo? Země je dobrý. Tak je to v pohodě. Toto my nechcem, kakao my nechcem. Vidíte někde mak tady? Asi moc ne, že? To jsou takový ty... tady nahoře máme mak. Vidíte ho výborně, který vezmeme. Mletý s cukrem může být. Že jo, takovej. Výborně. Děti milují těstaviny, uděláme jim těstaviny jak cukr, tak. Milují klubák. Co dál? To jsem chtěla. Jo. Těstoviny mám doma, bla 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 bla. Brambory mám, květák mám. Tatárko. To si můžete udělat i doma. Nejlepší z vajíček. Ještě to dáte vajíčka, olej, mlíko. Dáte rybu na tatárku. Cibulu, možná trochu pepřu. Záleží do co komu chutná. Ne kdo chutná, ale co komu chutná. Už je to fakt ujetý. Myslím, že ta challenge pro ty holky by stačila, ne? Počkej, že bychom vzali toto ještě. Takové mám. No. To vyšlo. Miluji vajíčka ještě. Všechno drahé, ale ty sýry jsou prostě boží, jsou dobrý. Ale který? S hermelínem je dobrý. To by šlo s hermelínem. Smetanové, jo, berem. Salám. Kapsičky. Kakávy. Je to kakávy nebo není? Ty vole, to je bílkoviny, tak to můžeš dát jsou bílkoviny, že jo? Hej, pro děti challenge. Jasně. Tak jo. Myslím, že to strapňování už celkem stačí. Tak to si vezmeme. Jakože děti milujete, tak jim prostě koupíte něco fakt dobrýho. A třeba jako i tady ty rafála, nebo co to je. Oni to prostě milujou, že jo? Nejenom toto. Ať se mám dobře. To se bude někdo volat? Dobře. Třeba nám dá salám. Já bych vás poprosil půl kilo počínat. Tak si zatím skočíme tam do vedle ještě. Potřebovala bych nějaký voňavky domů. No, ale nevím, který. Co si dám? Co má vydat? Jo, to by šlo. Nějaké pití. A kolu asi nahoře vezmu. To bude lepší. Tak jo, ale to já ukonču první challenge. A další budeme počítat. Pokračování dle mých hodinek, které tam jakože realisticky nejsou, ale jinak jsou asi za 5 minut.